násobení a dělení čísly 8, 9, strana 10, cvičení 2. Doplňte tabulku. Přečteme si zadání. Venku byla zima. Jitka větrala, zapomněla zavřít okna a odešla do školy. Vypočítejte, kolik korun museli rodiče zaplatit za zbytečně spotřebované teplo. Hm? Že Jitka větrala, to se musí vždycky po noci, aby se vyměnil vzduch, nebo když přijde domů. Ale aby v zimě zůstala okna celý den otevřená a to teplo zbytečně utíkalo ven, no tak to už je horší. Takže tady jítka nechala čtyři hodiny, tak to měli nějaké krátké vyučování, a za jednu hodinu spotřebovali teplo za 8 korun, takže zaplatíme čtyři. 4 8 nebo miné, ne, ale rodiče jítky 4x8 rovná se 32. V tomto případě zaplatili 32 korun. Pokud byla 6 hodin pryč, nebo 6 hodin nikdo nepřišel, a 6 hodin byla otevřená okna, 6x8, to je za jednu hodinu je 8, za 6 hodin 6x8. 6x8, 48. Takže v tomto případě by rodiče zaplatili zbytečně 48 korun. No a 8 hodin, nikdo nebyl doma, okna otevřená, 8 krát 8 rovná se 64. V tomto případě zaplatili 64 korun. Druhá tabulka je podobná, hodiny jsou jiné, cena je dražší. Takže co si k tomu můžeme říct? Jenom zopakovat, že se ji větrat musí, ale Krátce a otevřít okno co nejintenzivněji, aby se vzduch rychle vyměnil, no a potom to zavřít, aby nám teplo zbytečně neutíkalo.